Čau všichni, pardon, že jsem se opičala, ale to je jedno. Vítám vás u dalšího videa, který bude druhá uvítačka mýho videa, protože tamto se mi nepovedla, tak udělám tuhle. Takže ještě jednou. 3, 2, 1. Ahoj ty lidi, já jsem Dračice, můj kanál nadejte na Viktorie Šípková. Co bych dál řekla, budu natáčet vlogy, vajny, challenge, různý sporty. Doufám, že se vám budu teda líbit. Pokud jste už mě neviděli, tak se koukněte, prosím. Budu čekat nějaký odběry, lajky, nějaký komentáře. No, tak prosím, tohleto. A příští video bude... Nevím, asi natočím Scary Maze Game. Mám hrozný hlas, takže se nedivte. A u dalšího videa a čauky!